Ahoj, tentokrát si pro změnu zahraju znova Mars Terraformace. Minule jsem zahrál pár věcí tradičně špatně, ale byly to spíš věci, které okrádaly jenom mě, takže to bylo pro mě horší, ale i kdybych to nezahrál špatně, tak si myslím, že bych stejně nevyhrál. Takže já už jsem tohleto začal zase první kolo, kde jsem si vybral z 10 karet tuhle hromadu, to jsem všechno koupil, protože všechno chci. A hraju za korporaci Inventrix. To znamená, že do začátku mám 45 peněz, to je hodně. Můžu si dobrat ještě 3 karty zadarmo, což jsem ještě neudělal. A jako speciální schopnost mám, že když něco vyžaduje teplotu, kyslík nebo počet oceánů, tak já si můžu buď přidat 2, anebo odebrat 2, abych tomu vyhověl. Takže to je celkem fajn. Koukám, že tady to má taky ještě symbol vědy, tak ten se mi pravděpodobně taky počítá do celkového počtu vědy, který budu tady vykládat na těch kartách. No, co jsem hrál špatně, bylo to, že když se sem umístil ty hnědý značky, tak na ty si mám dávat taky kostičky, respektive když to mám takhle obráceně, tak tam kostičky nemám, ale mám to považovat jako za oblast, která je moje. Čili jsem k ním mohl přikládat ty další lesy, co jsem stavěl. Potom jsem se ještě okrádal tím, že když jsem položil ten oceán, tak jsem si nezvyšoval terraformační rating. A když jsem něco položil k oceánu, tak jsem si nedal odměnu 2 koruny, které se mají dávat za každou přilehlou destičku. Takže to jsou asi věci všechny, které jsem dělal špatně. Takže jsem se okrádal. No a co jsem si tady vybral? Já si ještě vemu ty 3 karty, abych na to náhodou nezapomněl. Tady ty do začátku. Podívám se, co mi to dali nejdřív. Takže. Lodě s přistěhovalci. Zvýší mi to produkci peněz o 5. To je sice pěkný, jenže to stojí 31. To je dost. Ale mám to v prvním kole, takže po 4 kolech budu mít 20, 30, takže od 7. kola by mi to začalo teprve vydělávat. Jelikož bych to koupil třeba v 3. kole, tak až od 8. Jako jo, asi. To se vyplatí, když to mám takhle na začátku, takže to jo. Dál tady máme zemědělství v tundře. To mi zvýší produkci rostlin a peněz o 2. Rostlin o 1. Peněz o 2 a dá mi to 1 rostlinu. Teplota musí být minimálně minus 6. To je tady. To je ještě daleko. Ale ještě mám zadarmo, tak co? Zřícení Demiosu. To je hodně drahý, 31, taky jako tadle. Ale co to dělá? Zvýšte teplotu o 3, to je super. Obdržíte 4 jednotky oceli. A odhoďte až 8 jednotek rostlin libovolného hráče. No, taky dobrý. A já jsem si tady teda nakoupil tyhle věci. Orbitální stanice. Já jsem si řekl, že se budu soustředit na vesmír, to znamená, že teďka už mi žádný karty vesmírný ani titanový chodit nebudou, to je mi úplně jasný. A mám tady teda. Ono pro jednoho hráče je právě blbý, že se tady nemůže ani pořádně soustředit na jednu věc, protože když bych se soustředil třeba na rostliny, tak já stejně musím vyrábět teplo a stavět tam ty oceány, že jo? Takže já se musím soustředit na všechno vlastně. No ale to je jenom tak. Orbitální stanice. Zahrajete-li kartu z kategorie vesmír, máte slevu 2 eura. Jenže ještě mi není jasný, jako co ten vesmír vlastně je. Kategorie vesmír. To je ten Titan. To je vesmír. To se asi budu se podívat do pravidel radši. Jestli to tam najdu. Jo, najdu to tam, jasně. Tady na konci je to vesmír, jo, je to ono. Takže. Můžu dál. Takže mám slevu, když to vyložím, 2 na vesmír. Já přemýšlím. No, když jsem se chtěl soustředit na ten vesmír, tak je to dobrý, jo. Když sleva 2, nic moc. No dál, ušlechtilé slitiny. To jsem měl minulé, to znamená, že cena titánia a oceli se zvyšuje o 1, to je super.
Důl zvyšuje produkci oceli o 1, to bych mohl postavit teď. Loděnice na Vestě zvyšuje produkci titanu, to bych mohl taky postavit teď. Produkce je nutný stavět okamžitě. Ledový asteroid vytvoří dva oceány. Solární energie zvýší produkci energie. A zakázaná zóna, za každý 2 koruny si dolíznu jednu kartu. No. Takže tady mám ty produkce. Potom, co je tady ještě produkce? Tohle, to bych si dal taky nahoru. Tady nějaká produkce. Tohle ne. Takže. Nejvíce mi bude hodit všechno. Energie asi zatím ani ne. Čili radši bych bral peníze, listy, titánium, jo, to se mi hodí, titánium. Takže já si, a ještě si musím zvýšit tu cenu titánia, ale to můžu až potom. Zvýšovat můžu potom, hlavně je teď vydělávat. Takže 15. Zaplatím 15. A zvýším si titánium. To musím zaplatit takhle, protože na to nemám. Málem jsem se už ukradl hned v prvním tahu. Tak. Zvýším si produkci titánia o 1. A co tady máme dál? Ještě mám 5, 9 korun. To můžu zvýšit tu cenu. Nechci, já chci produkce. Takže tohle. Jo. Takže já si dám důl je to za 4. A zvýším si produkci oceli. A teďka už mám jenom 5. A za 5 tady nic nemám. Takže tady nic. Tady taky nic. Čili já jdu na produkci. To máme 14 plus 0 je 14. 12, 14. Jedno kladivo, jedno titánium. Nic. Jdu do dalšího kola. Přijdou 4 nové projekty. Tak, titanovej důl. Zvýší produkci titanů o 1. Na začátku dobrý, asi to chci. Doufám, že budu mít za co ten titan utrácet. Konvertor hmoty. Zahrajete-li kartu kategorie vesmír, máte slevu 2. To už tady něco takového mám. Ale musím mít 5 věd. No tak to se ani dívat nemusím, protože 5 věd nebudu mít. Mám tady nějaký vědecký karty, karty 1, 2. Tak to nic. To asi nechci. Ale zvýšilo by mi to produkci energie o 6. Musíte mít minimálně 5 symbolů věda. No, 5 symbolů věda. To v životě nebudu mít. Ale tohle by bylo teda fakt dobrý. Zvýšit produkci energie o 6. To je šílený. Větrníky. Zvýšte produkci tepla o 1. Stojí to jenom 3. Asi jo. Produkce na začátku musím. Kamenožrouti. Položte sem jednu jednotku mikrobů, nebo odsud odhoďte 2 jednotky mikrobů a zvyšte obsah kyslíku o 1. Teď nevím. Já jsem s těma mikrobama nikdy nehrál. Ani se zvířatama, ani tak. Tak nevím, jestli to mám zkoušet. Ale tady mám 2 akce. Položte sem jednu jednotku mikrobů, jasně. Nebo odhoďte 2 a zvyšte. Takže já tady budu kumulovat mikroby a pak je budu odhazovat a zvyšovat zadarmo. To je dobrý, ne? Tak to chci. Takže já chci 3 karty. To je 9 korun. Tak. Takže tohle se kumuluje, to chci taky hned stavět. Tady je produkce, tohle je produkce. Všechny produkce hned postavit teďka. Tak to je tohleto všechno. Tohleto chci taky. A tohleto chci ještě předtím. A tohle může počkat. Jo. Tak tyhle 3 můžou počkat a tohle všechno potřebuji postavit teď.
Čili, co je tady nejlevnější? Teplo. No. Ale já asi ty mikroby tady postavím. Když jsem ji nikdy nestavil, tak já teďka... Já na to nemám. 5, 6, 7, 8, 9, 10 mám. Můžu si, nemůžu si ničím pomoct, tak to je blbý. Takže na mikroby nemám. Orbitální stanice, to je sleva. Co to tady dělá? 7 za titanový důl. To taky nechci teďka. Zemědělství v tundře. Minus 6. To jsem zase přehlíd, že je tady teplota, ne? Nebo jsem to měl nějak zadarmo. Tohle jsou ty velký. Takže tohle bych mohl udělat. A nebo já postavím tady to, ať neutrácím zbytečně, takže za 9 koupím ušlechtilé slitiny. Nekoupím, protože já na to přece nemám. To už vím. Já mám jenom 10. Tak na to mám. No tak. Tak to chci. Tak tím se mi zvyšuje cena. 5, 6, 7, 8, 9. Tím se mi zvyšuje cena za ocel a titánium. Tak teď bych ještě mohl něco koupit, něco levného, tady to za 3. To nemůžu. Kladiva nemůžu. To asi už tady nic, tady za 10. No, tak to taky nemůžu. Takže tady nemůžu už nic. Tady taky nemůžu nic, takže já musím jít na produkci. To znamená 14 plus 0. Jedno kladivo, jeden titánium a nic. Dobrý. To znamená, že jdu do další generace a zase 4 projekty. A máme tady rovníkový magnetizátor. Snižte svou produkci energie a zvyšte terraformační rating o 1. Tak to vůbec nechci. Energie mám stejně na 0. Virus. Odhoďte až 2 jednotky živočichů nebo až 5 jednotek rostlin libovolného hráče. A to je celý. To je škodící karta. Já myslel, že mi to za to něco dá, no to je škoda. No, tak nic. Mikroby pro průmysl. Hele, mikroby, s těma jsem tady měl plány. Zvyšte svou produkci energie oceli o 1. To je celý, jo. To je dobrý, to chci. A mediální archivy. Obdržíte 1 korunu za každou dosud zahranou červenou kartu kýmkoliv. Jednomu hráči asi jich moc rád nebudu, to bych si moc nevydělal. Zaplatím 3 za tuhle jednu kartu, za ten jeden projekt. No a jdu na to. Mikroby, tady ty mikroby. Já jsem chtěl tyhle ty mikroby. Jo, ty se tady budou kumulovat. Za 13. Ty potřebuji postavit ještě dřív, než produkuju něco, takže to máme. Já na to nemám. Mně chybí koruna, nemám tady nějakou kartu na zahození. Určitě mám tam tu jednu blbou. To bylo tohle. Zemědělství v tundře. Od minus 6. Takže to zahazuju, prodávám za korunu. Takže mám korunu a 13 platím. A 12 platím a korunu mám, takže už je to zaplacené. Dobrý. Takže teď už nemám ani korunu. A teď už zase nic jiného nepostavím. Tady mám 8. 8 za titánium. Je tady něco z 8 za titánium? Není. Takže nic. Tak. Takže produkce. 14. Jedno kladivo, jedno titánium, nic. Jdu dál. Zase 4 projekty, už žádný nechci kupovat zase, ale víme, jak to dopadne. Za 6 energií
sem položte jeden zdroj světla. Výherní body to dává jenom. Tohle jsem si minule koupil a vůbec jsem to nepoužil. Za 35 zvýší produkci tepla. No, nechám si to tady v zásobě. Zvýší o 7, jo. Sanace půdy. Snižte produkci energie. Mám na nule, nechci. Izolace, to jsem minule koupil, bylo mi to na nic, nechci. No co s tímhle? Je to sice drahý, ale zase 7 produkce tepla, to by mi tady pomáhalo dost. To koupím. No, tak a co budu dělat teď? Využiju akci mikrobů. Takže se mi tady množí mikroby. Zadarmo. Potom bych si mohl zvýšit produkci energie. To je zajímavé. Tohle to stojí 11 a zvyšuje to produkci energie. Tohle to stojí 12 a zvyšuje to energii a ocel. Takže já chci tohleto za 12 a já na to zase nemám. Ale já mám kladiva, takže to můžu zaplatit kladivama. Takže potřebuji 12 zaplatit. A 12 zaplatím takhle. 2, 4, ne, 3, 6, 9, protože tady to přidává 1, takže 3, 6, 9. A 3, 10. Takže 8. 8 si vrátím, tak. A mám zvýšenou produkci energie a zvýšenou produkci oceli. Tak se mi to líbí. Takže teďka mám 8 korun. Titanový důl bych mohl postavit. A něco, co potřebuje titan, tohle orbitální stanice, to ještě stavět nemusím. Loď s přistěhovalci, to by mi vydělalo peníze. To stojí strašně moc peněz, to nemám. Tohle je všechno moc drahý. Takže já se budu rozhodovat akorát tady. Tohle bych mohl, ale nechci. Větrníky zvýší mi produkci tepla, kterou mám teď na nule. Nebo zvýší produkci titanu, ten už docela mám. Já si asi zvýším tu energii. Buď energii, nebo teplo. Já to udělám asi takhle, protože teplo stojí jenom 3 koruny, takže použiju větrníky, postavím za 3. A to znamená teplo na jedničku. Ještě tady mám 5 korun a nějaký titánia. Za 5 korun tady nic nepostavím, ale kdybych využil titánia, těch mám 4, 8, 12. Bych mohl postavit tohle. Jenom tohle bych mohl postavit. Takže já to asi postavím. To mi bude dávat slevu na další titánia, když budu s nima platit. Takže doufám, že nějaký karty na to budu mít. Mám tady ještě nějaký. A tady ty drahý. Jo, tyhle všechny drahý jdou platit titánium. Tak to je dobrý. Takže já zaplatím 10. To znamená, tohle přeplatím. 4, 8. 9, 10. A ještě 3 koruny si vrátím, protože tady na to nemůžu vracet. Můžu vracet jenom na peníze. Takže to šoupnu sem. A to mi dává slevu 2 koruny na všechno, co se platí titánium. Respektive karty typu vesmír. Takže teď už mám jenom 3 koruny, tak za to už neudělám vůbec nic. Takže produkce. Pořád 14. 12, 14. Tady to už bude lepší. Dostanu 2 ocele. 1 titánium. 1 energii. A 1 teplo. Tak, dostanu další projekty. A máme tady katapult ze země. Zahrajete-li jakoukoliv kartu, máte slevu 2 koruny. Když to stojí 23, ještě to koupím za 3, takže to je 26. To je 10, to se nevyplatí. To je spíš pro hru ve více hráčích. Standardní technologie. Poté, co provedete standardní projekt, kromě prodeje patentů, obdržíte 3 koruny.
Standardní projekt je tohle. Ten jsem moc neprováděl, ale možná ho budu provádět. Nikdo nikdy neví, ale teďka to nechci, takže to nechci. Rekuperace tepla. Snižte produkci tepla libovolného hráče o 2 a zvyšte svou produkci energie o 1. To si vemu. To mi zvýší energii za 6, je to docela levný. A vzducholodě. Obsah kyslíku musí být minimálně 5%. Zvyšte svůj příjem o 1 za každé město na planetě. Takže tady žádný... Jsou tady dvě města, ale... To je zase spíš pro více hráčů, takže tohle si koupím za 3. 2, 3. No a jdu tady něco vymýšlet. Takže zase nějaký ty produkce tady pořeším. Podívám se, ještě jsem tady taky nějaká produkce. To je peněz. No a jak se oddaluju, tak tohle přestává mít smysl. Protože to dává produkci peněz za 5, ale stojí to 31. To znamená 6 kol, 1, 2, 3, 4, 5, 6, než mi to začne vydělávat. No. Tak stejně na to teďka nemám, takže asi... Nevím, jestli takovýhle karty mají smysl, který začnou vydělávat až kdo ví kdy. Asi nemají, si myslím. Jsem si asi neměl brát, jestli jsem si to bral. Tak, takže tady z těch 3 bych něco vyrobil. Buď zvýšit energii, anebo titánium. Asi zvýším energii. Zaplatím 6. Počkat, tady si ještě přidám mikroby. Už mám 2. Příště to budu moct zvýšit kyslík. Tak. Takže zaplatím 6 a postavím rekuperaci tepla. 6, to vrátím si 4. To seberu nějakýmu hráči 2 tvorby tepla a sobě přidám energii, produkci energie. A dál, mám tady pár peněz, takže něco bych ještě mohl udělat. Ještě tu energii asi 1, to je za 7, teda za 11, ale můžu užít tady ty ocele. Takže to máme 6, 7, 8, 9, 10, 11. Akorát nevím, co budu dělat teda s tím kyslíkem. Tam jde tamhle pomalu. No, dobrý, nebudu to teďka řešit. Takže solární energie, tam mi zvyšuje produkci energie o 1. Teď bych potřeboval ještě tady to za 7, ale na to už nemám. Mám jenom 3. Takže za 3 tady toho moc nevymyslím. Za titánium, za 8 taky nic nevymyslím. Škoda, že tohle není za titánium, to bych mohl postavit. Takže, tady taky nic nevymyslím, takže já musím jít na produkci. Tamhle nějaký akce nemám, nic, takže produkce. 14, já tady nevydělám žádný peníze teďka. Potom potřebuju 2 ocele, 1 titanium a 3 energie. Tahle jedna, co tady je, ta se přemění na teplo. To jsem teďka neudělal, protože jsem na to nebyl zvyklý, že jsem ji vždycky spotřeboval v minulý hře. A jedno teplo. Tak. Jdeme na další generaci. Tak, co tady máme? Tohle je něco hodně zlýho. Energie Storia. Musíte mít minimálně jeden symbol Jupiter. Tohle to. To mám? Já to mám hned tady na první kartě. Pak by to přidalo produkci 3 energií a 3 tepel. To je super, no, jenže to už je další karta, která stojí takhle šílený prachy, jo. No ne, nechám si to naposled. Běžná elektrárna. Přidá mi energii o 1. To si asi nechám. Je to takový levný a v pohodě. Výzkumná stanice. Zahrajete-li jakoukoliv kartu, máte slevu
1. A ještě to umístí město. Jenže za 18, sleva 1, nechci. Umělé jezero. Vyžaduje to teplotu minimálně minus 6. Umístím destičku oceánu. Nechci, je to daleko. Takže mi tady zbylo tohlensto a tohlensto. Co já tady mám za ty šílené věci? Zvýší mi to 5 peněz, zvýší mi to 7 tepla. Tyjo, to bych měl tepla, že bych nevěděl, co s tím. A tady mi to dá oceány a tady mi to zvýší kladiva. No, tak tímhle stylem, kterým si vydělávám jenom 14, na to životě neušetřím. Já si to asi nevemu, i když bych to strašně chtěl, tak si to nevemu, protože nemám šanci to zaplatit. Tyjo, ale já to chci. Já si to koupím. Za 3 a za 3, takže za 6. 3 a 6. To je strašný. Takže titanový důl, já mám 11. Sedm a 11, abych mohl tady ty dvě věci. A dokonce na to budu mít slevu. Moment, tady nějaká vesmírný věci nestavím, takže sleva není. Ale tamhle to stojí. Zvyšuje cenu, takže já to zaplatím kladivama. To znamená, že mám 3 kladiva a koruna. Zvýší mi to produkci energie. Tak a tohle to je za 7, takže to je za 3, 4, 5, 6, 7 a 6 si vemu zpátky. A zvýší mi to produkci titánia, který už na nic mít nebudu, už to vidím. Na produkci ne, že mi to dá jedno tak. No a teďka mám 6 korun, za to si nic nekoupím. Za titánium. Dobrý je, že všechny tady ty drahé karty vyžadujou titánium, který se mi tady množí. Takže já mám 12 v titániu. No, ale to zatím nic, no. Dobrý, takže tady to nic. Ještě jsem tam nedal žádný. Jsem tady nic ještě neudělal, no. Ale mám tady milion karet. Hele, málem jsem zapomněl na mikroby. Takže já ty mikroby odeberu 2 mikroby. A zvýším si kyslík o 1. Tím pádem mi stoupne terraformační rating. A už je to veselější. Pak, že jsem ještě nic neudělal. Tak, takže produkce 15. Zvyšu produkci. Potom 2 ocele. 2 titánia. Tohle se bojím, tady mám furt nula. Ale ten kyslík, na ten kyslík mám ty mikroby, já jsem si to chtěl tamhle naplánovat. 4, tyhle ty 3 se přemění na teplo. Tady jdou 4 nový. A jedno normální teplo. Teďka já když tam budu dávat, vždycky nezapomenu, tak za každý dvě akce, vlastně 3 akce, jedno nahoru. 1, 2, 3, no tak to není moc výhodný teda. Ale furt je to zadarmo, takže já se stejně musím starat o to, abych tady řešil tohle. A nevidím to reálně teďka, to připadá, že minule mi to šlo líp teda. Sice jsem tady měl produkci nic, ale zase jsem řešil tohle aspoň. No nevím, no. No takže to byla produkce a jdu na další generaci. 1, 2, 3, 4, akorát 4, dobrý. Takže vesmírná zrcadla. Za 7 korun zvyšte svou produkci energie o 1. Opakovaně můžu dělat tuhle akci. Nemám peníze v životě na to. Plantáž. Musíte mít minimálně 2 symboly věda, to mám, zázrak. Umístěte destičku zeleně. To je jako celý, jo. Za 15. No jako je to levnější, to jo.
No, tak asi jo, no. Tak asi to tady připravím, že si to asi vemu. Adaptační technologie. Kdykoliv hrajete kartu, smíte považovat hodnotu hlavního faktoru v podmínce za až o dva vyšší či nižší. To je to samé, co tady. Takže bych to mohl mít o 4. Takže když něco potřebuje kyslík na 5, abych mohl udělat raz, dva, tři, 4, takže bych to mohl použít. To je zajímavá věc. A co je tohle? Nerostné ložisko. Obdržím 5 oceli. Takže zaplatím 5 plus 3, takže 8. Zaplatím 8 a dá mi to 5 ocele. To je 15. To je 7. Vydělám na tom 7. Tak to asi není o čem řešit. Když na to vydělám, tak... Ale tohleto, to nevím, jestli si to mám brát nebo nemám. Já tady totiž mám málo karet. Ty ostatní jsou drahý, ale jdou platit titániem. Jednou půdou. Takže já si to asi vemu. Ale nevím, jestli mi to k ničemu bude. Já, tak já si to nevemu, když nevím. Když nevím, tak si to neberu. 6 zaplatím. No. To můžu zaplatit kdykoliv, na to nespěchám. Plantáž. Můžu taky kdykoliv, ale když já bych pokládal ten les, kam bych ho asi položil, mohl bych kamkoliv, protože tady nemám žádnou vlastní destičku, ale musím přemýšlet tak, že potom budu muset už jenom k tomu lesu ho dávat. A kolik mám? Já mám 11, já na to stejně nemůžu. Takže to nemusím řešit. Tohle to kupování karet za 2 koruny, když jsem pořád bez peněz, to je asi taky na dlouho, dám to dolů. No a tady ty ostatní věci, že bych si připlatil normálně penězma, abych něco tady vyřešil velkýho. A asi bych mohl něco s těma produkcema. Tady produkce tepla, nebo produkce peněz, vyplatí se mi to ještě vůbec. No jako, když já to platím tím titánem, tak se to vyplatí. Kdybych to platil penězma, tak už možná by se mi to nevyplatilo. Teď to už nebudu počítat znova. Takže to by bylo asi nejlepší, tady ty peníze. A nebo tohle by bylo úplně nejlepší. To dává nejvíc. Ne, tohle dává nejvíc. No, takže já zkusím asi tohle. Tohle možná třeba ani nepoužiju, takže tady tu soletu, 7 tepla by mi to generovalo. Ale zase potřebuju to, protože tohle, když bude generovat 3 tepla, ne, potřebuju to. To znamená, že já potřebuju 35. Tady máme 4, 8, 16, 20. 20 za titánium, 30 za peníze, 31. Já na to nemám. Mám 31, takže tady na to bych měl. To mi zvýší jenom ty peníze. Se mi zase jako úplně moc nechce. Peníze opět. Jako jo, no, ale každý kolo opět, dobře, a tady ty titánia, to mám každý kolo o 8. Mi to generuje. Takže to se mi asi, mně se to moc nelíbí, tohleto. Takže já bych zkusil tohle. Já jsem říkal, že mám 31, že jo. 4, 8, 16, 22, já jsem to počítal blbě. 8, 16, ne, dobře, 20, 31. Takže kdybych prodal jednu kartu, tak na to mám. Já nějakou kartu prodám, možná zrovna tuhle. A já si prodám. No, no musím, abych na to vydělal, tak musím někde sehnat korunu. Mohl bych prodat něco jiného, že jo, ale... Dobře, já prodám tady to, co mi zvyšuje produkci peněz o 5. Kdybych to teďka postavil, tak pak budu mít 5, 10, 15, 20, 25, 30 a vydělalo by mi to 10. Tak furt by mi to ještě vydělalo, ale
na to kašlu. Tohle mi bude vydělávat mnohem víc. Ale minimálně produkuje o jednu surovinu víc než tamto. Takže já to prodám. To je ta jedna koruna, co mi chybí. Postavím to. Jo, ona mi ta koruna nechybí. Moment. Ne, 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 ne. Já totiž stavím vesmírný projekt a tam mám slevu 2. Takže já ještě korunu ušetřím. Takže zaplatím 10, 20, tím pádem zaplatím 30 a tamhle mám slevu. Takže takhle. Takže tu kartu si ještě nechám. Já ji stejně asi prodám potom, že jo, takže to je jedno. Takže já ji prodám. Zvýším si produkci tepla o 3, raz, dva, tři. Produkci energie o 3, raz, dva, tři. A ještě tady máme mikroby, narodí se mi nový mikroby. A to je všechno. Mám jednu korunu a nějaký kladiva. Za to nevyrobím nic. Takže můžu jít na produkci. Produkce znamená 15 korun plus 0. Dvě kladiva. Dvě titánia. Nic. 7. Tohle jde do tepla. 7 energie. A 4 tepla. Tak. Další generace. A už jsem v polovině. Máme tady 4 projekty. Takže hmyz. Obsah kyslíku musí být minimálně 6%. Zvyšte produkci rostlin o 1 za každý symbol rostliny. Za každý svůj symbol rostliny. Jenže já tady žádný nemám. Takže to jde pryč. Kvantový extraktor. Zahrajete-li kartu z kategorie vesmír, máte slevu 2. Už zase. Tohle, to už mám tady orbitální stanice, dělá to samý a tohle je dražší. Takže to nechci asi. To nechci. A ještě potřebuji 4. Jo, ono to zvyšuje ještě energii. O 4. Ale vyžaduje to 4 vesmíry a já mám 1, 2. Jenom 2. Takže to ani nemůžu postavit. Výcvikový tábor kolonistů. Obsah kyslíku musí být maximálně 5%. To je. A co to dělá? To dělá jenom vítězný body. To nedělá nic. Nechci. Soutěž vynálezců. Prohlédněte si horní 3 karty, jednu doberte do ruky, 2 odhoďte. To bych se mohl zbavit nějakých blbostí. Ale já to asi nechci, protože to mě stojí 5. Nechci to. Tak. Já mám málo peněz. Čili tady ty produkční věci, na ty musím šetřit. Mohl bych udělat sice tohle, ale to nepotřebuju teďka. Stavět tady jeden les. Mohl bych tady za 2 koruny si můžu kupovat kartu. To se mi taky nechce utrácet peníze, když potřebuji šetřit. Za 5 korun bych mohl získat 5 kladiv, to si můžu kdykoliv. Za 31 to už jsou ty drahý. Takže tady asi nebudu dělat nic, ale budu dělat tady. Tady nebudu dělat nic. Tady nebudu dělat nic. Narodí se mi mikroby. Moment. A tady mám nějak moc tepla. Trošku zatopím. To je za 2, 3, 5, 7, 8. Zvýším teplotu, zvýším si rating. A mám tady teďka, jeden mi chybí, abych to udělal ještě jednou. Tak, to je tohle. Já tady mám sice nějaký slevy, 2 slevy, tady mám, ale to je málo. Takže musím jít do dalšího kola, to je produkce, dostanu 16 korun, 15, 16. Potom dostanu 2 ocele. 2 titánia, 7
energie, která se změnila na teplo. Až 4 tepla. Tak. Přijdou nový projekty. Uměle vytvořené mikroorganismy. Teplota musí být maximálně minus 14, což je. Zvyšte svou produkci rostlin o 2. To chci. Adaptovaný lišejník. Zvyšte svou produkci o 1. Zeleniny nebo jednotek zeleně. Jednotek rostlin. Tak. Výroba vozidel. Po umístění destičky města kýmkoliv obdržíte 2 koruny, to mě nezajímá, protože města neumisťuju, ty jsou jenom na body a na to, abych k ním mohl něco umisťovat. Zvyšte svůj dovoz dusíku, zvyšte svůj terraformační rating o 1, obdržíte 4 jednotky rostlin, to je dobrý, položte 3 jednotky mikrobů na jinou kartu, to je dobrý, a 2 jednotky zvířat na jinou kartu. Jenže to stojí 23. Měl bych slevu 2, takže to stojí 21. Tak jako... Kolik těch mikrobů tam hodím? 3 mikroby. Ne, dobrý, to by mi ušetřilo, já si to asi vemu. No. Takže zaplatím 9. Jednu si vrátím. A mám to. Tak a co teďka budu dělat teda? Co jsem tady měl připravený? Tady tu šílenost. Tu pak zaplatím za titánium. Jenže to je produkce. To potřebuju co nejdřív. Tady už nejsou produkce. Taky není produkce. Tohle jsou produkce. Takže všechny produkce musím řešit na začátku. Tady tu produkce těch peněz, to nevím. No. To asi já to... Nebudu to teďka prodávat a nechám to na konec. Takže kolik tady mám titánia? Mám tady 4 krát 4, 16. To je málo. Kdybych dal 10 vlastních, 20 vlastních, 26, 36, tak bych na to měl. Já to asi udělám. Takovou šílenost. To je druhá šílenost. Tohle je první šílenost a tohle je druhá. Jenže teplo... No, taky už na to nemám moc času. To nemůžu stíhat nikdy tady, to je šílený. No ne, tak já to teďka dělat nebudu. Já teďka budu dělat tady zvyšovat si rostliny. Takže zaplatím 16 za to, abych si zvýšil jednu produkci rostlin o 2. Zaplatím 16. Narodějí se mi mikroby, abych na ně nezapomněl. Nebo ne, nenarodějí, já je vlastně použiju a zvýším si to takhle, kyslík. No a potom ještě za 9, zase na to nemám. Já mám 7. No já na to nemám. Tak na co jiného bych měl? Plantáž... Něco, co je nutný. Nic není nutný. Tady ty dvě jsou nutný. Ty první dvě. A tahleta, no. Ta už se mi přestává vyplácet. Tu mám jenom na prodej. Já ji prodám, ať mě tady nevatravuje. Tak mám za to korunu. Třeba mi to v něčem pomůže. Takže teď mám 8. A v ničem mi to nepomůže. Kdybych měl 9, že bych prodal ještě něco. To bych mohl. Nějakou blbost tady určitě najdu. Zřícení, to teplota o 3 nahoru, to musím mít. Nerostné ložisko 5 kladiv za 5 korun, to se mi, jak jsem říkal, že se mi vyplatí. To bych mohl když tak tady použít teďka. To můžu použít, kdy chci, až bude nouze. Plantáž, no to je moc drahý, ani nechci teďka tady. Tohle bych mohl možná zahodit. Kupovat si novou kartu za 2 koruny a ještě za to platit 11. To bych mohl prodat, takže já to prodám.
A teďka mám teda 9, takže můžu zahrát tohle. To znamená, že zaplatím 5, 6, 7, 8, 9. A zvýším si produkci rostlin o 1. Takže na 3. No a kupovat už nemůžu nic. Ale tady by to stálo kladiva, ne? Tady všechno stojí jenom titánium. A je to hrozně drahý. A já mám jenom 16 v titániu, takže tady na nic nemám. No, vidím to bledě, ještě bledšejc než minule. Tady mám ale teplo, takže 5, 6, 7, 8 a můžu ohřát planetu. A tohle jsem chtěl, tak. 3, 6, 8, ještě můžu jednou. Ještě tohleto. Takhle, zvýší se mi produkce tepla o 1. Že tady ty peníze můžu odstranit semhle, aby se mi tady nepletly. No a to je asi všechno. Takže já jdu na produkci, teplo se změní na, teda energie se změní na teplo. Já dostanu 18 plus 0, to je vejvar teda 0. 15, 16, 17, 18. Potom dostanu 2 ocele, 2 titánia, 3 jednotky rostlin, 7 energie a 5 tepla. Tak a můžu pokračovat. Takže 4 karty projektů. Co tady máme? Rozvodná síť. Zvýšte svou produkci energie za každý svůj symbol energie, včetně této karty. To mám 1, 2, 3, 4, 5. O 5 bych to zvýšil. Za 18. To je super, ale já myslím, že mám energie už dost. Sice bych měl víc tepla potom na zvyšování teploty. No nechám si to tady na pozdějiš. Co je tohle? Mech. Musí být minimálně 3 oceány, není tady ani jeden. Zvýšilo by mi to produkci rostlin a sebralo jednu rostlinu, nejsou tam žádný oceány. Zóna klidu, obsah kyslíku musí být maximálně 4%, to už za chvíli nebude. Umístěte tuto destičku tak, aby nesousedila s žádnou jinou destičkou. Zvýšte svůj příjem o 1. Bych konečně měl nějaký příjem, no. Jenže bych zaplatil 9 a ještě 3 za koupy, nevyplatí se. Chráněný habitat. Soupeři nemohou způsobit ohrožení mikrobů, rostlin a tak dále. Soupeři mě nezajímají. A rozvodná síť mi tady teda zbyla. Já si asi vemu. Když je to ta jediná věc, co mi tady zůstala, tak si nevemu. Stojí 18, na to teďka stejně nemám. Pak mi to zvýší to energii, tím pádem i tepla, že uvidíme. Takže teď tady mám ty produkce, tu jednu produkci, což je tohle. Takže kolik to stojí? 35 minus sleva, tam se mi narodily mikroby. To je 33. A já tady mám 8, 16, 24. 34 a jedna se ještě vrátím. Takže všechno titánium a 10 korun a jednu korunu si vrátím a můžu tohleto vyložit, tuhletu šílenost. A ta šílenost dělá plus 7 tepla. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. 12 tepla produkuju za jedno kolo. Když už jsme u toho tepla, takže tady mám 8. Zvedneme teplotu. O 1, takže já jdu taky o 1. Pak už tady mám jenom 6, to nic. 5, 6, 7, 8. Tady můžu vytvořit jeden les. Takže vytvořím les. A teď ho někam umístím. Vedle vlastních kostiček. Žádnou tady nemám. Takže si to můžu dát tohleto, kam chci.
Kam já bych to dal? Tady dostanu kartu zadarmo. Chci kartu zadarmo? Asi jo. Teďka vůbec nepoužívám kladiva. Se mi tady množí, ale používám titánium. Že bych si vzal někde titánium tady, ale pak okolo nic nebude. Já asi budu muset to dát. Tady jsou 3 po 2 lístky. Tady bych taky zvládl 3. Já to dám sem. Dostanu 1 rostlinu a 1 titánium. 1 rostlinu, 1 titánium. A zvýší se terraformace, což jsem minule nedělal. A zvýší se obsah kyslíku. Nebo jsem to dělal? Teďka já nevím, protože vždycky, když jsem zvyšoval kyslík, tak bych měl i tohle. No, nevím. Možná jsem na to jenom někdy zapomněl, a nebo jsem to dělal. No, taky možný. Takže teďka mám 6 korun. Za 6 korun. Tady mám to nerostní ložisko, ale nebo... To mi je na nic, jo? To mi přidává jenom ocel. Takže to já radši budu spořit. Nejlevnější, co tady je, za 15, to mi je na nic. Za kladiva nic nekoupím. No, takže tady nic. To vypadá, že budu muset jít na produkci. Takže jdu. To je 20, konečně už trošku vydělávám. Potom 2 ocele, 2 titánia, 3 jednotky zeleně, rostlin, a tady to bude hromada, 7, tohle teplo je, energie už je teplo, 5, 6, 7, energie, a 12, tepla. Tak. A jde se dál. Už se blížím ke konci a je to zlý. Je to zlý, hlavně s těma oceánama, on se vším. Dostanu 4 projekty. Mám tady kometu. Kometa, zvýšte teplotu o 1, umístěte destičku oceánu, odhoďte až 3 jednotky rostlin jiných hráčů. To se mi líbí. A zase to jde titánium. Abych to titánium měl sakra nějak boostovat. Jenže nemám čím. Kdybych měl dost titánia, tak tady vyházím všechny ty drahé karty. A rozjedu to pořádně. No, jenže není. Stavebnictví. Snížím produkci energie, to bych mohl. A zvýším produkci kladiv o 2. To nechci ani. Mám jich dost. Takže to nechci. I když je to takový lehký, levný a hezký, tak tentokrát to nechci. Jindy bych to vždycky chtěl. Hutě, to jsem měl minule. Za 4 energie, kterých mám dost. Dostanu titánium, to se vyplatí. A ještě se zvýší kyslík, tak to chci. Vývojové centrum. Za 1 energii si líznu kartu. Asi to chci. Tyhle ty 3. To je 9. No. A co teďka já budu dělat? Za 18. Já zase mi chybí 1. Mám 15, 16, 17. Já mám 17. Já se z toho zblázním. No nic. Tak já vyřeším nejdřív jiné věci. Vyřeším tady teplo, to je za 16 o 2. 10, 15, 16. A ještě jednou, takže o 3. Tady máme 3 a 5 je 8, takže o 3 zvyšu. O 1. To mi přidá teplo. O 2, o 3. O 1, o 2, o 3. To jsem se docela hnul. Tady jich mám málo. To je prv 5. Potřebuji 8. No, takže teď se vracím tady ke kartám. Narodí se mi mikroby. No a co se tady děje? Kolik mám? 15, 16, 17. Tohle to bych mohl postavit. Ty hutě. Za 4 energie mi to přidá titánium a kyslík.
Takže to asi udělám. Takže já postavím hutě za 13. 10, 13, 14, 15. Moment. 10. Kolik to chtělo? 13, 12. Tak. Já to zaplatím kladivama. Ocelí. Jedna je za 3. 3, 6, 9, 12 a koruna 13. Tak a mám to zaplacený a peněz mám ještě dost. Takže teďka můžu použít 4 energie, což použiju. Jednu si vrátím. Moment. Teďka nevím, jestli si můžu tu jednu vrátit. Tady vím, že ne, ale tady. Tady jo. A to znamená, že dostanu titánium a zvýším kyslík, takže se zvýší i rating. A už to znova použít, tohle kolo nemůžu. Tak, no to je dobrý. Takže furt mám dost peněz ještě. Mám nějakých 14, 15 mám. To bych mu dělal plantáž, já bych potřeboval 18. Nemůžu tady prodat nějaký dvě karty. Nebo tohle 11 za 11. Že bych tohleto za 11, to bych mohl, to by se mi hodilo. Takže za 11 stavím. Už se mi to sem nevejde, ty karty. Vývojový centrum. A můžu platit kladivama. Takže znova 3, 6, 9, 10, 11, abych nepřeplatil. Tak. A teď, když zaplatím energii, jednu, zase jednou za kolo, tak si líznu kartu. Dostanu zadara. Mazlíčci. Efekt. Je-li umístěna destička města, kýmkoliv, položte sem jednu jednotku zvířat. Zvířata z této karty nelze odhodit. No, tak to je jenom na výherní body zase. Mazlíčky nechci. Počkat, zahodil jsem vlastní kartu, dostanu korunu, viděl jsem. Takže mám 14 korun. Na plantáž bych potřeboval 15. Jde tady něco postavit, ocelí nejde. Takže ocel mě teď nezajímá. Titánium se tady využije, ale to potřebuji hodně. Já tady mám jenom 16, za 16 celkem, sleva je za 2, takže za 19 bych mohl něco, ale nemám. Ale to je jenom titánium, takže já bych na něco přece jenom měl. Je tady něco, co spěchá. Tohle nespěchá. Ledový asteroid. Tady žádná produkce, jenom tohle spěchá. Zvýšení energie. Jenže na to nemám. O to je 18 a nemůžu to ničím jiným zaplatit. No tak to... Jako tyhle ostatní věci jsou sice super, ale možná, že se mi to někde vyplatí. Jako čím bych si pomohl? Pomohl bych si. Možná bych si pomohl, kdybych umístil dva oceány vedle sebe. Ne, nepomohl bych si. Teď bych si nepomohl. Prostě na to nemám. Takže musím jít dál. Což znamená, nemůžu tady nic dělat. Nemůžu. Takže produkce, což je 24 plus 0, 23, 4, 2 ocele, 2 titánia, 3 jednotky rostlin, tohle už je teplo, 7 energie a 13 tepla. A jde se dál. Takže další 4 projekty. Mně se líbí, jak ze začátku ta hra pro toho jednoho hráče strašně rychle postupuje, ale pak se to zpomaluje a hrozně se toho tady řeší. Těžba na 10. Nebo na IO. Co to je? Takže
Zvyšte svou produkci titanu a svůj příjem o 2. To je super, jenže to stojí 41. To se úplně zbláznili, ale já na to mám, když použiju titan. Dilema nechám naposled. Opevněné sídlo společnosti. Snižte svou produkci energie o 1. To by šlo. A zvyšte svůj příjem o 3. To by taky šlo, jenže umístěte destičku města, tam je mi na nic, tam mi přidává jenom výherní body. Takže když já budu mít 3, takže dělám 3, 6, 9 a prodělám na tom, takže to vůbec nechci. Ani by se to nezaplatilo. Kosmický přístav Phobos. Zvyšte svou produkci titanu o 1, umístěte destičku města na pole pro město Phobos. Jenže to je drahý. To nechci. Investiční úvěr. Snižte příjem o 1, nemůžu ho snížit. A získal bych 10 korun. Nebo kreditů. Těžba na IO. Těžba na 10. Nevím, co to znamená. Ale to je jedno. Důležitý je, že to na to mám, že bych to mohl použít. A zvýšit produkci titanu. Jenže titan už budu produkovat jenom o 2, teda, ale to je zase dost. Jako, protože jeden stojí 4, takže o 8 korun bych měl 8, 16, 24 bych vydělal za ty 3 kola. 24 bych vydělal a teďka bych utratil 41. Takže víte, co s tím můžu. Tak. Takže jsem si nic nekoupil. Rozvodná síť. Tohle to chci. Zvyšte svoji produkci energie o 1 za každý svůj symbol energie. Škoda, že mi tady žádný nepřibyli. Tohle to už může jít pryč. Včetně této karty. Jenže zase je otázka. Chci to. Když už jsem skoro na konci. To si zvýším produkci o 1, 2, 3, 4, 5. Takže vydělám 5, 10, 15 energií. 15 energií. K čemu mi je energie? Tam je k tomu, aby se předělala na teplo, nebo když něco je potřeba tady. A zvýšil bych teplo. Takže s tím vlastně zvýšuju teplo a tady nějaký věci. Vyplatí se mi to za těch 18. Když chci zvýšit teplo normálně, tak to je 14 o 1. Takže asi se to vyplatí. Já nevím, 18. To je za 5. Zvýším o 5. 1, 2, 3, 4, 5. No, zvýším o 5. 50, 15. To nevohřeju tu planetu ani o 2 kusy. Já to nechci. Já to nebudu dělat. To mělo přijít někdy dřív, jenže se, když to přišlo dřív, tak jsem měl málo karet. Někdy v prostředku to mělo přijít, no. Takže asi to dělat nebudu. To sice je hezký, že bych mohl víc topit. Já se otázka, jestli to nepotřebuju. Jako peněžně se mi to třeba nevyplatí, ale že budu mít víc tepla, tak budu moc víc ohřívat, tak se mi to zase, je to potřeba třeba. Já to koupím. Takže za 18, šílený, nejde to ničím jiným zaplatit. 20 minus 2. Ani sleva na to není. Takže dostanu 1, 2, 3, 4, 5. Opět větší produkci. 1, 2. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže produkce energie je teďka 12. A mně se tady narodí se mi mikroby, ale já je tady zabiju a zvýším s nima kyslík. Potom zaplatím 4 energie a
dostanu titánium a zvýším kyslík. Nebudu tam dávat ty kostičky, protože si to snad budu pamatovat tuhle chvíli. Tím pádem tady mám všechno vyřešené teďka. Takže můžu jít řešit dál karty. Co budu řešit? Je mi tady k něčemu ty zdroje, co mám? Nejsou. Čili já vyřeším tady ty zdroje nejdřív. To znamená, že já zatopím. To máme 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Akorát dvakrát to jde. O 1, o 2. O 1, o 2. Tak. To by byla teplota. Pak tady máme stromy 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Akorát všechno. A můžu umístit jednu destičku, která musí přiléhat k nějaký mojí. Takže to šoupnu sem. Dostanu za to dvě jednotky listí nebo rostlin. No a to by bylo tohle. A teď se já se zase vrátím k těm kartám. Moment. Jo, dobrý. To je jenom když zvýšil jsem si rating. Nezvýšil. Já jsem si nezvýšil kyslík ani rating za ten les. Aspoň doufám. Doufám, že jsem to takhle to, nějak si to nepamatuju. Jenom jsem to sem šoupnul, vzal jsem si dvě rostliny a hotovo. Snad nepodvádím. No, takže, teďka. Mám ještě dost peněz. Mám nějakých 3, 6, 7, 8, 9, 10, 20 mám. 20 peněz. Tady to ostatní jde pomáhat skoro všechno titániem. 20 peněz. Já asi postavím konečně tu plantáž, nebo... Co mi to může přinést, co bych ještě využil? Tady bych využil tyhle dva oceány, že bych je dal k něčemu, to by mi vydělalo nějaký peníze. To by mi asi moc nevytrhlo, když tak můžu počkat do dalšího kola. Tohle by bylo dobrý. To mi tady namnoží ty mikroby. No, takže asi... Mikroby už jsem ale stejně řešil. Takže tam už nic řešit teďka nemůžu. Takže já asi udělám tu plantáž. Za 15 jenom. Zaplatím 15. Ničím jiným to zaplatit nejde, takže musím poctivě penězma. Tak, plantáž znamená, že musíte mít dva symboly vědy, to mám tady a tady, a ještě tady jeden a další, dokonce 4 mám. Umístíte destičku zeleně, a to je celý. Takže já umístím destičku zeleně. Umístím ji, tady nemůžu na to město, který tam mám vyhrazený místo, takže sem. Dostanu dvě jednotky rostlin. A zvýším kyslík jako bonus a zvýším si rating, se zvýší teplota. A teď nevím, jestli když se zvyšuje tohle, automaticky, že za to taky dostávám. Ale asi jo, tam se píše vždycky, když se zvyšuje nějaký z těch ukazatelů a je jedno, s čím je to vyvolaný. To byl asi nesmysl, kdyby se to nezvyšovalo. Stejně jako když dojedu sem, tak umisťuju oceán, tak se taky zvýší rating. No. Takže tohle se hlo. S těma ukazatelema jsem za půlkou, s oceánama jsem ještě ani nezačal. Tak co tady máme dál? No. Já mám 5. Já mám 5 a nechci to utrácet za kladiva, protože to chci utratit až teprve, když je budu potřebovat, jestli je budu potřebovat. Zatím tady nic kladiva nepotřebuje. A všechno jsou to červené karty. Jsem ještě žádnou červenou asi nepoužil v téhle hře. Takže já nic nebudu dělat a půjdu dál. Takže produkce. Kolik mám? 31 plus 0. Takže máme 31. Potom dvě ocele. Dvě titánia klasicky. Toho titánia už je tady hodně. Budu utrácet asi. Tady tři listí. Nebo rostliny. 3, 6, 7. Ještě jeden chybí. Tohle už je teplo.
12 energie a 13 tepla. No. To je produkce. Takže teď jde další kolo na řadu a zase nový 4 projekty. Máme tady družici. Zvyšte svůj příjem o 1 za každý svůj symbol vesmír, včetně této karty. Kolik tady mám vesmíru? 1, 2, 3, 4, 5. Takže opět bych si zvýšil příjem. Stojí mě to 10 plus 3, za který to koupím. Jako jo. Jako ne? Jako jo. Ano. Vydělal bych na tom. Ne, neviděl, počkat. 10. Zaplatím. Nemám, jo, mám na to slevu. Mám na to slevu 2, takže zaplatím 8. Jo. No a pak bych vydělával 5, 10, no, tak jako vydělal bych na tom 4. Tak jo, no, když bych na tom vydělal, tak si to vemu. Hlavně, aby mi ty peníze nechyběly teď, když budu potřebovat něco vykládat, ale teď může všechno počkat. Takže dál. Ekologická zóna. Zahrajete-li kartu kategorie rostliny nebo zvířata, položte sem jedny zvířata. To jsou zase... Musíte mít na plánu minimálně jednu svou destičku zeleně. Umístěte tuto destičku vedle, této, vedle libovolné destičky zeleně a dostanu za každý zvířat, dvoje zvířata vítězný bod. Jde to pryč. Modifikované viry. Zahrajete-li kartu z kategorie rostliny, mikroby nebo zvířata, včetně této, vyberte si, obdržíte jednu jednotku rostlin, nebo položte jednu jednotku mikrobů tamhle, nebo jednu jednotku zvířat na právě zahranou kartu. To nechci. 9 za 12 korun bych tam dal jedny mikroby. Jako ono se to... Otázka, no, protože ono mi to může pomoct. To ušetří jednu akci. No, a co je tohleto? Nukleární zóna. Umístěte tuto destičku radioaktivní a zvyšte teplotu o 2. To je dobrý, to si nechám. No a tohleto za 9. To člověče. Ty mikroby, že narodím mikroby za 9. Za 12 narodím jedny mikroby. Kolik stojí zvýšení kyslíku? 23, no je to furt levnější. Narodím mikroby, musím tady mít dvoje, zvýšení kyslík. Já si to asi vemu za těch 6, no. Akorát to tady mám připravený. Uvidím, jak a jestli to použiju. Ale tohle chci taky, takže ještě 3. Tohle tady nějak vymizelo. Takže ještě... Tak teď nevíme, jestli mi to vypadlo z ruky, to, co tady bylo. Sakra. No rozhodně jsem dal 10, takže z toho chci zaplatit 3 a jsem dal 2, který se tady válely. Dobře, jak jsem je, když tak jsem o ně přišel, no, když neumím dávat pozor. Takže tady mám 10 a z toho chci zaplatit 3, takže si vrátím 8. 7 si vrátím. Takže mám tyhle ty 3 nové karty. Ke konci těch karet už je málo, protože má člověk víc peněz, zdrojů a všeho, takže jich víc využívá. No. Takže tohle to všechno může počkat, to co tady mám. Tyhle mikroby by nemusely počkat. Ty se ještě dají využít. Takže si to dám takhle dopředu. Tak. Takže mě se tady rozhodně teďka, a dělám, co dělám, narodějí mikroby. Potom bych mohl samozřejmě použít zase tyhle dvě akce. To znamená, za jednu energii si líznu kartu zadarmo. Kontakty v branži. Stojí 7. Prohlédněte si horní 4 karty z balíčku, 2 si doberte do ruky, 2 odhoďte. To je zajímavý. Ale než to začnu řešit, tak ještě tady použiju 4 energie. Mám jich tady 10. Takže 6 si vemu zpátky.
a dostanu za to titánium a kyslík nahoru. Takže terraformační rating jde taky nahoru. No. A co já tady teďka budu řešit? Družice. Ale to jsem ale... Jo, to jsem chtěl, to jsem říkal, že mi vydělá. Dobrý. No, takže já asi... Musím teda zahrát tohle, když chci, aby mi to... Ještě něco vydělalo. Už tady mám zase dost karet. A mám tady taky dost titánia. Já si zahraju, abych to zbytečně neplánoval, 3 hodiny. Tak zahraju tady to. Tu družici. Nebo já bych mohl ty... Sakra, ty mikroby. Ale tu akci už jsem teďka udělal, takže stejně, kdybych je tam narodil, tak je mi to k ničemu. To bych měl udělat příští kolo, narodit tam mikroby, tady z karty, použít to, a to mi stejně nepomůže. No a pak to použít, jasně. Nebo teďka bych to mohl taky vlastně, takže to je úplně na stejno. Dobře, nevadí, já použiju tady to družici, můžu ji zaplatit titánium. To je trochu dilema, protože já si to titánium šetřím na ty drahé karty. No, já bych asi teda udělal úplně jinou věc. Já bych udělal to, že si použiju tady tu kartu za 7 korun. 5, 6, 7. A podívám se na 4 karty z balíčku, 2 si vemu do ruky a 2 odhodím. 2, 3, 4. Tak co se mi tady líbí? Tohle dělá produkce, energie nezajímá, už jsme na konci. A tohleto podplacená komise, dá mi to 2 TR ratingy, nechci, sonda k Neptunu, to nedělá vůbec nic, jenom mi dává body. Jo, 200 doberte. Takže tuhle jsem si jakoby dobral a prodávám ji za korunu. A antiradiační oblek. Na plánu musí být 2 destičky měst, zvyšte svůj příjem o 1. Tam je, ale to nechci. Takže to taky prodám. No, takže to, aspoň jsem vyházel ty karty, co jsem nechtěl. A vydělal jsem 2 koruny, no, tak aspoň něco. Ale jako, že jsem za to utratil 7, no. Takže vlastně 5 jsem utratil bytečně. Ale zase bych si to líznul teďka v dalším kole a všechno bych to zaházel. Tak nevím, co je lepší. Teďka tam může být něco dobrýho, no, tak asi je to lepší takhle. Čili teďka družice za 10, to můžu. Dokonce mi to zvýší nějaký prachy, jak já to udělám. Takže družice za 10, mám na ní slevu, protože je to vesmír. Takže mám slevu 2, takže je to za 8. 8 zaplatím, můžu to zaplatit tímhle. Takže zaplatím 4, 8, 2 titánia. A to znamená, že mi to dá... Zvýší příjem za každý vesmír, co mám. 1, 2, 3, 4, 5. Takže opět na konci hry začínám teprve vydělávat. Produkovat nějaký peníze. Takže, co tady máme dál? Tady jsou ty mikroby, které bych v příštím kole mohl využít. Místo, abych se mi tam rodili, tak já použiju zvýšení kyslíku, takže to potřebuji 9, to musím zaplatit penězma. Takže takhle. Tak. A zahrajete-li kartu kategorie rostliny, mikroby nebo zvířata, včetně této, vyberete si. Obdržíte jednu jednotku rostlin nebo položíte jednu jednotku mikrobů nebo zvířat na právě zahranou kartu. Jo, moment. Moment. To se mi nějak přestává líbit tohle. Zahrajete-li kartu rostliny, to znamená tady, nebo s lístečkem, tady mikroby, lístečky a tak.
prostě zelenou. Včetně této, vyberete si, obdržíte jednu rostlinu, což teda je hodně drahý za 9, nebo položte jednu jednotku mikrobů, nebo jednotku zvířat na právě zahranou kartu. To já nechci na právě zahranou, já chci tamhle na tu. No tak to vůbec nechci, tohleto teda. No, vraťte mi 9 korun, tady vám jednu zaplatím, dejte mi 10 a nic nebude. No tak to je podvod, to jsem si blbě všiml. No, tady je to znázorněný. No, to je právě ta hvězdička, což je tady uvedená. U těch jednotek rostlin to je jasný, že to dostanu já. Ale tam ty můžu dát jenom na právě zahranou kartu, no, to je blbý. No, takže nic, můj plán ztroskotal. Takže já musím dělat jiné věci. Já budu dělat tohle. Tohle mi dá rostliny. To stojí 23, zaplatím to tady. 4, 8, 12, 16, 20. Mám slevu 2, takže doplatím korunu a mám to. Sleva 2 na vesmír. Mně už se to sem nevejde. Ale ještě to zvládnu. Takže co to udělá? Udělá to následující věc. Zvyšte rating o 1. Obdržím 4 jednotky rostlin. Raz, dva, tři, čtyři. Položte 3 jednotky mikrobů na jinou kartu. Raz, dva, tři. Počkat, tohle jsou mikroby. Tohle jsou mikroby. A 2 jednotky zvířat na jinou kartu. Zvířata nikam dávat nemůžu. No. Takže tamhle mám mikrobů, že nevím, co s ním mám. Můžu o 2, akorát mi to vyjde. O 2 můžu zvyšovat kyslík. Co tady máme dál? Tohle mi zvýší teplotu o 2 za 10. Docela levný, ale za 10 korun. Nemůžu použít nic jiného. Tohleto o 3. To stojí 31, ale můžu použít titánium. A na to koukám, že asi nebudu mít 8, 10, 12, 32. Na to budu mít. To je to nejdražší, tak já to asi použiju. Ať je klid. Ať to tady nezaclání. Jo, a tuhle kartu vlastně tady nemusím dávat, ta je červená, zase zahazuje. Takže 31 musím zaplatit. Takže to máme 4, 8, 12, minus 2, takže 29. 12, 22, 32, 31, 30, 29. Tak. Sleva 2, takže 29. A provede to následující věc. Zvýšte teplotu o 3. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Obdržíte 4 jednotky k oceli. Pro ocel teď nemám využití. Odhoďte až 8 jednotek rostlin libovolného hráče. Tak. Pokračuju dál. Mám 4 koruny, to jsem asi dopokračoval. Ano, přesně tak. Respektive za 5 bych mohl udělat, vygenerovat 5 ocely, kdybych prodal tady tu kartu, kterou už nechci hrát. Což asi udělám. Ale nepotřebuji utrácet. Ocely mám dost, takže nebudu to dělat. Čili karty mám vyřešený a tady mám ještě nějaký teplo. 8, 16, takže to je 12, 14, 16 akorát. 12, 14, 16, o 2 zvýším teplotu. Raz, dva. Raz, dva. Dostanu jeden oceán, který můžu dát na políčko oceánu někam.
Já ho dám asi sem, protože tady dostanu dvě Titánia. A nebo ho můžu dát sem a tady dostanu dvě karty. To je zajímavé. Takže kam? Titánia se mi hodí na placení těchto karet. Ale dvě karty jsou asi v tomhle případě teďka lepší. Takže já to dám sem a dostanu dvě karty. Zvýší se mi rating o jedna, protože to terraformuju. A co pak tady mám? Zpracování uhličitanů. Snižte svou produkci energie o jedna a zvýšte produkci tepla o tři. Tak jo, proč ne? Sběrače blesků vyžadují tři vědy. To mám jedna, dva, tři, čtyři dokonce. Musíte mít minimálně tři symboly vědy. Zvýšte svou produkci energie a příjem o jedna. Jo, tak teďka už je to k ničemu, ale lepší než nic. A já jsem tady ještě něco vymýšlel, nebo jo, vymýšlel jsem, tady jsem vymýšlel. Můžu to zaplatit něčím jiným? Hele, kladivama, tak to se hodí. Takže to ještě udělám. 6 to stojí a já mám po třech, takže dvě kladiva jenom, to je zadarmo. Tak, že to používám. A snižuje mi to produkci energie o jedna, který mám hromadu, a zvyšuje mi to produkci tepla o tři, raz, dva, tři, který mám taky hromadu. Ale jedna nebo tři, to je dobrý poměr. No a potom tady mám ještě hodně zeleně, to znamená 2, 4, 6, 8, tohle to můžu dát pryč a mám za to jeden les. Tak a když umisťuju les, vedle vlastních destiček zvýším kyslík a terraformaci. Vedle vlastních destiček, to je tady, nebo to není moje vlastní. Dobře, takže jenom tady. Čili já to dám semhle. Nebo bych to mohl dát sem a dostat jednu kartu zadarmo. Jenže já tady potřebuji zvedat kyslík. Na to potřebuji tyhle ty tři. Tady dostanu další tři, to je šest. A tady bych měl 7, 8. Takže já to dám sem, kartu nechci teda, no, bohužel. Takže, když to sem pokládám, zvýším obsah kyslíku. Tím pádem zvýším i toto. A dostanu dvě jednotky rostlin. Tak, tím jsem vyřešil tohle. Tady už nic dělat nemůžu. Těch mám jenom 5. Peníze nemám, zakladiva už nic nekoupím. Možná, kdybych si vzal tu kartu, tak zakladiva by byla s kladivama, to se schválně podívám, jestli nezapomenu. Takže bych ji mohl ještě použít, ale teďka už ne. A to je asi teda všechno. Čili já jdu na produkci. To máme 40. Oh, to je peněz. Škoda, že teďka už si to neužiju. 40 plus 5, takže 45. Dvě kladiva. Dvě titánia, ty jsem tady dobře vyčistil. Potom tři rostliny. Tohle už jde do tepla. 11 energie. A 16 tepla. Tak a jdeme na předposlední kolo. 4 projekty. Takže schválně ta první karta, jestli by byla s kladivama. To je tadle. Sakra, která to byla? Myslím, že jo. S kladivama není a ta poslední taky není. Takže kdybych to udělal obráceně, tak... Takže by mi to bylo k ničemu, kdybych si vzal tu kartu. Udělal jsem dobře, že jsem si vzal ty listy. Takže. Dovoz skleníkových plynů. Zvýším produkci tepla o jedna a obdržím 3 jednotky tepla. Když budu mít na to dost peněz, tak proč ne? Sabotáž. Odhoďte 3 jednotky titanů. Ale nebo 4 jednotky oceli, nebo 7 korun libovolného hráče. Takže to je čistě proti nepříteli. Záplava. Umístěte destičku oceánu, to chci. Libovolnému majiteli jedné ze sousedních destiček terénu můžete odhodit až 4 koruny.
mě nezajímá, ale ten oceán mě zajímá. Dovoz upravených skleníkových plynů. Zvyšte svou produkci tepla od vám, tak to už snad ani nechci. Možná, kdybych na to měl zbytečný peníze, což se možná stane, že budu mít. No, asi ne, nechci. Takže tohle to rozhodně chci, ten oceán, a tohle to asi nechci zvyšovat už teplo. Peníze. Mám jich sice dost, ale určitě jich nebudu mít tolik, abych tady blbnul s tím. Takže za 3 koruny si tohle koupím. No, teď by se musel stát zázrak, abych tam naházal všechny ty. Ten kyslík bych ještě řeknu, možná mohl dokázat, ale všechny ty oceány, to těžko. Čili já teďka budu řešit tohle. Tady vyřeším jedny mikroby. Akce, která sežere 2 mikroby a zvýší kyslík o 1. Což už mě stejně nezachrání. Potom zaplatím 4 energie, takže si vrátím 6. A dostanu titánium, ale hlavně mi jde o ten kyslík na 12%. Potom zaplatím jednu energii, dostanu kartu, což je vřes. Teplota musí být minimálně minus 14, to je už je daleko vejš. Zvyšte svou produkci rostlin o 1, odříte jednu jednotku rostlin. Wow, to je dobrý. Ale nic extra. Takže co teď? Teďka já budu muset, tady to nic nežere, všechno jenom dává. Já si zvýším teplotu o 2, to znamená 10, 15, 16, 1, 2. Takhle vysoko jsem ještě nebyl s teplotou. 1, 2. Potom tady budu muset vysadit nějaký les. 4, 5, 6, 7, 8. Akorát na jeden les. Tak, a les musím dát zase k sobě někam. Kam ho šoupnu? Takže to tady není moc. Jo, teďka ho šoupnu, protože na další les už asi těžko vydělám, takže já ho dám sem, abych dostal tu kartu zadarmo. Takže ho dám sem. A dostanu kartu. Což je Trestanecké doly na Kalistu. Zvýšte svůj příjem o 3, to je mi na nic. To můžu rovnou prodat za korunu. Takže tady to mám 5, 6, 7. Škoda, že tady není o jedno víc. Tohle mám vyřešený. Takže ještě můžu řešit tohle a nebo karty. V kartách toho mám ještě dost. Tady ten vřes zatím řešit nebudu, on mi dá jednu rostlinu. Tamhle budu mít 3, 4, prakticky k ničemu. To už nevydělám. Tak záplava, tam mi dá. Tu použiju. Ale asi bych měl začít něčím tady velkým. Ne, nezačnu velkým, začnu tímhle malým, protože to stojí jenom peníze. Za 7. Si vrátím. Žádnou slevu na to nemám, bohužel. A znamená to, že umístím destičku oceánu a libovolnému majiteli odhodí 3. To mě nezajímá. Takže já odhodím destičku, nebo umístím destičku oceánu kam? Tady bych mohl dostat 2 titány, a to chci, takže sem. Zvýším si rating, protože jsem to terraformoval. A dostanu ty 2 titánia. Ty se mi hodí. Tak co tady máme dál? Sběrače blesků zvyšuje produkce. To mi na nic. Nukleární zóna zvyšuje teplo. To je za 10. Ale já bych nejdřív potřeboval tady ty oceány. Ty mi aspoň něco dávají, když je umisťuju. Takže oceány. Takže kdybych je umisťoval kolem svýho, což nemám kde, můžu jenom tady.
Tak bych za to dostával bonusy. No. Takže co já udělám? Ledový asteroid pošlu. To máme 23 minus sleva 2. Znamená 21. 4, 8, 12, 16, 20, 1. Tak, vysílám ledový asteroid. A jakmile dopadne, jak se rozpustí a jsou z něj dva oceány. Čili jeden oceán dám semhle. Ten mi dá kartu zadarmo. Zvýším si rating. Dostanu kartu. A druhý oceán dám kladiva. Nepotřebuji, těch mám hromadu. Tady už nikam jinam dát nejde. Takže jenom dostanu kladiva nechci, jak jsem říkal. Takže hodím ho sem a dostanu dvě jednotky zeleně. Dvě rostliny. Tak. To byl tenhle ledový asteroid. Já jsem dostal tady tu kartu. To je zábor území. Umístěte svou obsazovací kostičku na libovolné pole, které není vyhrazeno, blá, blá, blá. To je pro hru více hráčů. To mě vůbec nepomůže. Čili, já můžu pokračovat. Mám ještě hodně peněz, ale už nemám žádný titánium. A kartu na titánium už tady mám jenom jednu, kometu. Takže stejně budu muset platit penězma. Ale tu kometu bych si teda měl nechat na příště, protože se mi tady vygeneruje pár titánia, abych zbytečně neutrácel. Tyhle mikroby nechci. Tak, co tady máme? Jenže já na to všechno stejně nebudu teďka mít. Ani potom, možná asi. Uvidíme. Já myslím, že můžu jet. Tohle je produkce, to mě nezajímá. Produkce a jedna rostlina nezajímá. Takže tady ty dvě. Tohle dělá ocel, to mě nezajímá, takže tohle. Takže za 10 nejde to nijak ulehčit. Už se mi to sem nevejde. Nebo ještě tohle. Jo, ještě tohle se sem vejde. Takže já zaplatím 10. A co to teďka dělá? Radioaktivní nukleární zóna. Umístěte destičku terénu a zvyšte teplotu o 2. Umístím nukleární zónu někam, kam jsem hodil atomovku. Atomovku jsem hodil někam, kam se mi to hodí. Čili mohl bych tady dostat jedno titánium. To jsou 4 koruny. To mě asi nevytrhne. Já si to dám radši sem. Tady jsou karty. Takže já to šoupnu sem. Můžu kamkoliv, takže třeba sem. Kdybych to dal ale k oceánu, tak bych za to dostal peníze, ne? Jo. Za každou sousedící kostičku oceánu bych dostal 2 koruny. No to mě taky nevytrhne. To radši tu kartu. Takže dávám to sem. A zvyšuju teplotu o 2. Sem na maximum. Já jsem dokázal jeden ukazatel dát na maximum. Poprvý v životě. Takže teplotu mám splněnou. Kyslík by ještě nějak možná šel, ale ty oceány, to už nejde. No nic, každopádně. Ještě něco jsem tady chtěl řešit. Umístěte destičku, jsem udělal. Zvyšte teplotu o 2. A tu kartu jsem si chtěl vzít. Tu jsem si nevzal. No jasně. Takže co tady máme? Umělá fotosyntéza. Zvyšte svou produkci rostlin o 1 nebo produkci energie o 2. Tak to mi je na nic. I když kdybych to udělal, produkce rostlin, to je jedna rostlina. 2, 3 rostliny. 4, 5. 6, 7, 8. Ale ono by to vyšlo ještě na jeden ten les. A to by byl jeden kyslík. A za mikroby mám druhý kyslík, to bych splnil druhý ukazatel. Takže ono by to vyšlo, čověče. Já to asi takhle udělám. Čili potřebuju ještě, tady nejsou na to žádný slevy. Takže já tohle udělám. Umělá fotosyntéza. To zahraju. Jenže už to nemám opravdu kam dát. No tak já to tady před to. Překryju. Za 12, 10, 11, 12,
Tak a to znamená, že já dostanu, respektive zvýším produkci rostlin o 1. Potom zasadím vřes. Počkat, tady nějaká podmínka. Teplota musí být minimálně minus 14. Jo. Odsaď nahoru už to můžu stavět. Takže to je v pohodě. Takže ten vřes mi dá, zvýší produkci o 1 a dá mi jednu rostlinu. Tak s rostlinama už tady dál nic nemám. Takže teďka tady mám 3, dostanu 5, to je dohromady 8, takže budu moct postavit les. Dobře, ale ještě nějaký peníze mám. Mám 15, 16, 17 peněz. To já si to poslední, za 17 můžu zvýšit teplotu, nepotřebuju. Zvýšit produkci energie nepotřebuju. Já bych potřeboval umístit ten oceán. To ale můžu udělat i v příště, takže to mě nezajímá. Kladiva nechci, zvyšovat produkci energie a peněz nechci. Tohle to chci. Ta jediná věc, co z tohle chci, to je zvýším teplotu, to už nezvýším, ale umístím oceán za 21, jenže tady umístím oceán za 18. Že jo? Takže to nechci vlastně ani tohle. Já tady z toho nechci nic. To není moc dobrý, protože teďka teda já už nic nemůžu udělat. Nemohl bych nic. Můžu udělat akorát produkci. Takže já jdu na produkci. No, i když já jsem vlastně nemusel tady řešit ty rostliny, protože já tady mám, tady budu mít kyslík, tady jsem mohl zaplatit 4 a měl bych taky kyslík. Takže kyslík bych dostal tímhle. Takže ty stromy už bych tam nemusel řešit, jo. A místo toho, co jsem mohl udělat místo toho. Jako mohl jsem dostat oceán. To byla chyba. A já jsem si myslel, jak jsem to hezky vymyslel. Jenže tolik, jako kolik mě to stálo? Mě to stálo 6 a 12, 18. 18 mě to stálo. Jestli to je přesně na jeden oceán. Jestli kvůli tomu, jestli si to pak spočítám. A ono by to, ne, ono by to stejně nevyšlo. To by mi tady musel zůstat jeden oceán a pak bych si rval vlasy. Jako já bych to mohl ještě vrátit, ale já nechci takhle vracet nějaký už zahraný díl věci, protože to je o ničem. No, uvidíme ještě, jak to dopadne. Takže já jdu na produkci. To tady mám, třeba budu mít těch peněz dost, jakože nikdy nemení peněz dost. 48 plus 5. Takže to máme 40, 30, 40. 8 plus 5 je 13. Tak, to jsou prachy. Potom tady mám kladiva nevyužitý, titánium, 5 rostlin, tohle se změní na teplo energie, 11 energie a 16 tepla, 15, 16. Tak a poslední kolo. Škoda, že ty oceány nejsou tak poloviční. Takže co tady je? Obchodní čtvrť. Snižte svou produkci, zvyšte si peníze produkci, to mě nezajímá. A body mě nezajímají. Takže dál. Sponzoři. Zvyšte svůj příjem o 2. Nezajímá. Symbiotická houba. Položte jednu jednotku mikrobů na jinou kartu. To mě už taky nezajímá. Tuhle použiju a tím to končí. Bakterie produkující plyn. Položte jednu jednotku mikrobů nebo
odsud odhoďte dvě jednotky mikrobů a zvyšte teplotu o 1. Takže to je to samé jako tady, akorát, že to zvyšuje teplotu. Koukám, že zvyšování teploty je levnější, jenže to vyžaduje, kyslík musí být minimálně 4%, takže to nejde dělat od začátku. Takže to taky nepotřebuji zvyšovat teplotu, takže to taky nechci. No a teď jak vyhrát? Potřebuju použít tohle. 21. Je tady něco, co mi může vydělat ještě titánium? Není. Tady nikde titánium, už taky tady je jedno. Hele, tady je titánium. Dobře. Tam postavím les. 5, 6, 7, 8. Tak, můžu stavět les, ale les postavím na titánium, abych ho dostal. Stavím les, já si vemu to titánium rovnou, abych na něj nezapomněl. To znamená, že zvýším kyslík o 1, zvýším rating o 1, ale ještě, že jsem u oceánu, tak za to dostanu odměnu 2 koruny. Poprvé, co to využívám. Nikdy jindy to nešlo zatím. Takže mám 3 titánia. To je vyřešení. Teplotu už nijak nevyřeším. S tou už nejde nic dělat, k ničemu. Co vyřeším dál, je, že použiju mikroby a přeměním je na kyslík. Takže splněný kyslík, splněná teplota. Teďka musím tyhle ty oceány, který nevyřeším. To nejde. Můžu vyřešit 1, 2, 3. Kolik jich tam je? Neříkejte mi, že 4. Je tam 5, no, takže to je nemožný. Tady jeden. Jenže ten mi užere peníze, ale můžu na něj použít titánium. No, takže jdeme na to. Takže kometu pošlu. Kometa má slevu 2, protože je to... Ne, nebudu to dělat. Ještě skončím tady s tím. Zaplatím 4 energie, takže 6 si vrátím. A dostanu titánium, který potřebuju. Tady se to musí dělat správně, ne? Jak mě to napadne. A zvýším kyslík, který nezvýším, takže nic. Ani rating se mi nezvyšuje. Potom, tady potřebuju zaplatit 1 energii. Za to dostanu zadarmo kartu. Nějakou spásnou. Město přistěhovalců. Tak to mi je na nic. Je-li umístěna destička města kýmkoliv, je-li umístěna destička města. Prostě vždycky, když se položí město, tak se mi zvýší příjem o 1. Snižte svou produkci energie o 1 a příjem o 2. Cože? Takže teďka, kdybych to postavil, tak si snížím energii a produkci o 2. A potom, když se tam staví města, tak se mi to zvyšuje. Takže jsem nejdřív v mínusu a pak se to navyšuje, takže to nechci ani vidět. Takže já se vracím k mý kometě. 21, ale mám tady další titánium. Tady už jsem všechno vyřešil, takže tohle už je hotový. Takže kometa. 21 minus 2 je 19. Takže 19 musím zaplatit. Mám tady 8, 16, 17, 18, 19. Řeším kometu. Zvyšte teplotu o 1, už nejde. Umístěte oceán. Odhoďte 3 jednotky rostlin nepřítele nebo soupeře. Takže já tenhle oceán šoupnu. Chtěl bych někde, aby sousedil se mnou, aby mi to dalo aspoň 2 koruny, třeba by se mi hodili, ale tady není na to místo. Takže jediný, co tady můžu získat, jsou kladiva, který nechci, anebo 2 lístečky. Když dostanu 2 lístečky. Zvýším si rating o 1 aspoň. Už mi to sice k ničemu není. No a bonus za umístění. Obdržení 2 koruny za každou sousedící destičku oceánu. Čili když stavím oceán, tak bych měl taky dostat, i když není můj,
Asi jo. Když stavím oceán k oceánu. Kde to je? Destičky oceánu. Lze umístit na vyhrazená pole, na tato pole nelze umístit jiné destičky. To jsem snad dal, ne, nejsem slepej. Jo. Jakákoliv destička, včetně jiné destičky oceánu, umístěná na sousední pole znamená zisk. Takže já dostanu 2 koruny. Stej, beru o 2 koruny. Protože jsem sousedím s oceánem. Tak a co mi tady zbylo dál? Nic. Nějaká produkce k ničemu. Kladiva, mám jich hromadu. A tady ty modifikované viry, kterými jsou na nic. Takže tyhle 3 karty já prodám. Za 3 koruny. Každá koruna dobrá, ale mě, že jsem předtím utratil tady za to zbytečně. 18, no. No a teďka si musím nakoupit oceány, takže koupím 18, 15, 16, 17, 18 a zavodňuju. To je jeden. Dám ho asi úplně jedno kam. Ne, není to úplně jedno. A kdybych ještě mohl postavit jeden les, je mi to k něčemu? Není. Zvýší mi to jenom terraforming. Takže to je mi, a kyslík už mám na maximum. Takže pro mě je teďka lepší vydělávat peníze. Takže já dodám sem, za to dostanu 1 rostlinu. Ale dostanu za to 4 koruny. Protože sousedím se 2 oceánama. Tak potom znova budu zavodňovat, zase za 18, takže já to vemu takhle. 20, 2 si vrátím a jdu tam umisťovat další. Takže tady nad tím není co přemýšlet. No, počkat. Kdybych tady vydělal, mohl bych ten les postavit sem a tady bych dostal 1 kartu zadarmo, jenže na to nevydělám, už to už je pozdě. Takže já to dám sem, za to dostanu zase jednu rostlinu, zvýším rating a dostanu 4 koruny, zase sousedím se 2. No a další, zase 18, zase zavodňuju, 2 si vrátím. Tak další, ty vado, já na to ještě možná budu mít. Ten šoupnu zase semhle. Tady mi to dá 2 rostliny. Ne, tam to nešoupnu. Hele, to jsem sem nemohl šoupnout. Sakra, tak já to šoupnu sem. Dobrý, takže to je vyřešení. A dostanu, a nedostanu nic, nedostanu rostlinu. To mi nevadí. Jenže já potřebuji dostávat prachy. Já potřebuji sousedit se 2, to neudělám. Já můžu sousedit maximálně. No, udělám tady. Já nemusím sousedit s vlastníma. Vždyť oceány nejsou vlastní. Prostě s něčím to sousedí. Takže sem to dám. Dostanu 1 rostliny. Zvýším si terraformaci. A dostanu 4 koruny. Zase sousedím s 2. A tady ještě koukám, že jsem se okrát. Protože tady, když jsem to napravil, tady jsem sousedil s 2, ale tady sousedím se 3. Ale ono to platí jenom na oceány, ne? Se ještě na to musím podívat jednou, jak to tady bylo napsané. Destičky oceánu se na rozdíl od všech ostatních destiček terénu neoznačují, jasně zůstávají neutrální. Jakákoliv destička, včetně jiné destičky oceánu, umístěná na sousední pole, znamená zisk 2. Jakákoliv destička umístěná na sousedící pole. No, sousedím se 2 oceánama tady. Tak to je asi dobře, no. Kdybych sem dával to město, tak to by sousedilo se 3 oceánama. Takže jo, dobrý. Takže já pokračuju.
Potřebuju znova. Už je tady poslední. Ještě 18 tady vykřesat. 10. To tady vykřešu. 12. 14. 16. 18. A je to. Já to dokázal. To jsem teda nečekal. Dám to sem, dostanu 2 rostliny a 4 koruny. 2 rostliny a 4 koruny, protože sousedím se 2 oceánama. No, takže nakonec jsem to zvládl. Splnil jsem kyslík, splnil jsem všechny oceány a splnil jsem i teplotu. A to jsem si při pár prvních hraních myslel, že to je nemožný. A myslel jsem si to i při téhle hře. Ještě v půlce nebo za půlkou jsem si myslel, že to nejde. Takže ono to jde. Takže je to super. Ale stejně bych si to radši zahrál ve více hráčích, protože je tohle moc krátká hra, to chci hrát aspoň 4 hodiny, abych tady objel 10krát dokola, měl miliardy a projel všechnu tu hromadu těch karet, protože ona jich je tady šílená spousta. Já to můžu ukázat. Tohle to je, který mě ještě čekali. A tohle to je, který jsem prolistoval a zahodil. Takže, nebo použil. A zároveň je to i ten největší oprus, protože když se tyhle ty karty mají zamíchat, tak to je šílená práce. No ale takže, tohle jsem úspěšně dohrál, nečekal jsem to teda. A trvalo mi to, je to moje vlastně 5. hra, kdy jsem vyhrál. Všechny ty 4 předchozí jsem prohrál a vypadaly naprosto beznadějně. Za to tahle se teda ke konci povedla. Jsem s tím spokojený a moc se mi to líbilo. Takže my se uvidíme zase příště u nějaký další hry. Takže čau.